Tak jo, takže my se teďka nacházíme před Mango de Coco, protože natáčíme nový video, bude to halloweenský video. Proto se nám teďka tady líčí náš kompars. Jsou tam dva kluci, jedna holka, co budou strašit, a pak tam máme ještě hlavního aktéra, který bude točit s ohněma a bude to zasazený celý do takového. No ten je ten nejhlavnější. Takže tak. Co těšíš tam? Jo, trošku téma. Kde se právě nacházíme? Nacházíte se ve studiu Mango de Coco, který sídlí v Brně. Na ulici Úvoz 58. A je to vlastně dneska vedle bývalého kafe 99. A jaký služby tady nabízíte? My co tady nabízíme, tak vlastně hlavně stříháme, barvíme, prodlužujeme vlasy dvouma technikami. A máme tady kosmetiku, prodlužujeme řasy, manikuru a masáže. A jaká byla ta další otázka? Další otázka byla teďka frčí. Asi tak. Co frčí? Tak každopádně pořád melí, že jo. To prostě je trend, který prostě nikdy neskončí. A hlavně teda delší střihy momentálně. Uh-huh. A hlavně s tím děláme. Tak jako jsme teďka pomíče. Jsme jediný salony v Brně. Tak to je super. No, takže určitě přijďte vyzkoušet. Protože je to úplně bomba. A mě tady jaký stříhají, jo, abyste věděli. Máme konečně. My ti děkujeme. Je tam i křída? Je tam křída, všechno tam je. S křídou. Paráda. Krása. Dneska klapeme tady. Děkujeme. Proč jste tady dneska? Protože tady natáčeli Clean Paper dneska a my jsme se to od nich dozvěděli, že potřebují výpomoc komparzem. Tak já jsme přišli a pomohli. Zastrašili jsme si tu pěkně dneska a užili jsme si to. A možná si odnesem rýmečku a uvidíme. Věděli jsme to hrozně moc dopředu. Počítali no, jsme s tím všichni. Já třeba včera večer jsem se to dozvěděl. Mě stačilo na to, abych se takhle zřídil. Jak se vám straší dneska? Strašidelně dobře. Kolik se toho vystrašili už? Dvě babičky vám... a jednoho psa. Jo. A povedlo se vám paní ohňařku vystrašit nějak, nebo je prostě... Ona zastrašila nás. To je neochvějná, zase nás nebude. Naše hlavní protagonistka, představ se nám. Tak jmenuji se Marie Krchňáková. A co děláš? A dělám tady s pojkama, točím s vějířema a tak různě vystoupení. A teďka jsem tady natáčela. A jak dlouho už to děláš? Dělám to už asi 7 let. A děláš to profesionálně? Vystupuješ někde? Ne, ne, ne. Jsem amatér, takže kdo si mě pozve přes kamarády a tak. A kde tě můžou najít? Můžete mě najít na stránkách MK Fire Dance a je to na Facebooku teda.
dolů. Vidíte, že je tady trošku zima. Pro mě pár od huby, ale natáčení probíhá tak, jak má. A bude to pěkný. Všichni hrají tak, jak mají, i když jsou tady poprvé, tak vůbec se toho nebojí. Paráda, jsme hrozně spokojeni a děkujeme za jejich čas. Díky. Takže tým Clean Paper vás zdraví. Když teď má strašnej bica. Už to drží asi 10 minut. Dálo, tak seš idiot nebo co? Chili. Batám se ho, no. Jsem trošku. No.